Takže čau, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video se jmenuje Rozbalovačka. A já tady mám ještě takový, to není jako k videu. Jako je to k videu, ale není to lepese. Tak tady mám takovou Monster High. Jmenuje se Rochelle Goyle. Goylová teda. A tak, jdeme rozbalovat nejdřív tu monsterku. Tady mám mušky. A ona k sobě, jo, to je, aha. Ježi, ona má takový tady čteček, který je teda pekelně zabalený. A jde. To snad nevadí, ale tady jsou takový do lega. Ještě jsem koukala, že v dráčiku jsou takovýhle. Jsou prostě takovýhle, jo. To se nějak jako sestavuje, nebo co? Ne, jo, aha, to je asi tato, nebo nějaká, nevím. Ale jsou krásný. Jo, takhle. Takže takhle, ježiš, ona k sobě má mobil, to je krásný. Aha, akorát to je strašně zabalený. Tak já už to nějak jako vyndala, jo, a ona teda tyhle Monster High, takže prostě u nich je, oni jsou jich 8 a mají celý dům, jako, jsou obrovské, jsou mini, ale jsou jako v Lego Friends, akorát to není Lego Friends, prostě ty postavím. Tuj tu nohu sem. Tak já ji třeba chci mít takhle a dám jí na ruku náhrdelník, náramek, ježišmarja, a takhle prostě třeba bude mít takhle a takhle bude mít telefon. A to je zatím všechno k té Monster High, a tak já ji dám stranou, moc se mi líbí teda. Tak a tady máme board, která mě. Jak už asi vidíte, tak to je nějaký občerstvení, jako asi nevím, tady ta kočka mávací, to je hezká. Takže, takže. Byla docela levná, stála jenom 129 korun a ještě je super, hrozně se mi líbí. Kdyby byla zabalená, to by bylo úžasné teda. Ježiš, tady pozadí, to je hezký. Ale už není hezký. Aha, aha, tak to bylo pozadí. Jo, to je, aha. Ježiš, to je hezký. To je jako fakt pozadí. Asi jo. Tady je ten čičák. Kočičáček. No ano, jasně, zase zabalený. Jasně, jasně, chápu. Proč to musí zabalovat, sakra? Tak, dobrý. To je krásný. Jo, tak to mi nedrží. Dobrý. A teď tam dáme tohle. Tak už jsem to tam dala a já ještě mám takovýhle domeček s takovouhle kočičkou, jako cukrárna. Prostě já to tam, oni se dávají spojovat, jo. Takže jako, že se může vyrobit schodiště, jako takhle. A tady bude čína, nebo co to je, a tady bude cukrárna, ale můžu to i vyměnit, ale to by bylo divný takový.
Ale jinak jdeme ještě na věc. Takže k tomuhle domečku, čítej to. Takže to sice nevím, co je. A jsou to nějaké jídla. Potom tady máme ryby. To je sice největší na světě, ale to je jedna. Tak. Potom tady máme další rybu. Aha, to jsem to. Tak, dobrý. Dobrý. Takže do toho dáme tu kočičku. A mám tady ještě nějaký nálepky, ale to s tím nebudu ničit. Takže si to by prostě nebylo hezký, protože ta ryba ani ta myš, ani nevím, co to je, není hezký, takže. Takže takhle. To je úplně nádherný. Jo, a ono vlastně to, ale já to. Ono vlastně to jde takhle dát, ale mně to nejde, protože tady to a tady to tam nejde a jde to dát ještě takhle a to mě zase nejde. Takže takhle to je nejlíp. Jo, a ještě tady teda plánek, blablabla. Jo, a tady. Ježíš, to se budu vzít. Takže zrovna já tady skoro všechny mám. No, nějaký ne, ale takže to je úplně krásný. Mně se hrozně líbí tady to, když to mám, tak. A tady to taky mám. Ale hlavně tady to nemám, to je škoda. Ale jinak to je všechno. Já to rozpojím. A to je zatím všechno. A v dalším videu uvidíte kreslení. Lepo se. Čau.